Ahojte, suchozemci, pojďme si vybalit další mini brand z koule, který jsem koupila za 100 v Actionu. V posledním videu, nebo předposledním, prostě někdy jsme si rozbalovali věci z Actionu a koupili jsme tam 3 mini brand z koule. Jedna stojí 100, takže jsem zase dala 300 a byla jsem zklamaná z těch fialových a těch žlutých, protože ty hračky byly nic moc. A tam ty další potraviny byly samý jenom papírové krabičky. Nejvíc mě nadchly tyhle ty... Upadla mi koule. Nejvíc mě nadchly tyhle ty růžový foodies, takže mám tady zase 3 a pojďme si je rozbalit a doufám, že tam budu mít něco novýho, než to, co jsem měla minulé. A jinak na těchto nových koulích teď oceňuju to, že opravdu šetří trošku plastem, jako nej to furt nejlepší, ale je to mnohem lepší, neboť tyhle koule jsou recyklovaný plast a už tam není tolik přihrádek, teď jsou tam papírové sáčky. Takže to jediné, co mě na tom hodně mrzelo, teď napravili, takže z toho mám celkem radost. A máme tady zase 5 sáčků, dneska jich dohromady budeme mít 15, tak jdeme rozbalovat. A v prvním máme tenhle úžasný rámen. Je tam takhle nějaký maso, je tam jarní cibulka, nudle a vajíčko. A pro panenky je prostě něco dokonalýho. I to minulý jsem otevřela a začínala jsem nějakou asijskou kuchyní, takže super. Jdeme na další sáček, v kterém máme bubble tea. V kterém jsou opravdu ty kuličky a tekutina. Tam je fakt prostě real liquid, prostě. Ach, bože můj. Kung fu tea. Prostě máme tady ten nápoj s kuličkama, bože, to je tak úžasný, to je dokonalý. Ale i tak je to výborný. Vzhledově, chuťově, ne, nedá se to fakt pít. Tak, máme tady 3. sáček. A v něm máme další nápoj. A co to je tohle? To ani nevím, co je. To je další kung fu tea, ale ten už je takhle zavřený a takže tady je folie, tak už tam nevidíme. Takže podobný, ale tohle je lepší. Tohle, v tomhle už není žádný liquid. Ale taky fajn. Tohle je zatím hodně tekutinový. Máme tady polívku a 2 nápoje. Jdeme na předposlední. Wow, co to je? Tady mám nějaký, tady je napsaný jumbo. A vypadá to jak, nevím, miska úplně s nakrajenýma, nevím, co tam je, jestli nějaký, nevím, jestli to má být ovoce, nebo nějaký ty saruma tyčinky, ale možná jsou to jahody, cereály, já nevím, jestli to je jako sladký, jestli to je takový ten, ta jogurtová zmrzlina, nebo co to je, nebo tak. A na tom ovoce, ale jestli jo, tak je to boží. Já jsem takhle neznala v jídlech. Ale jestli to je ono tak hustý. Tak a máme tady poslední sáček. A v tom máme... Co pak to tu máme? Je to zase od Pizza Hut. Kde mám tu pinzetu? To je tohleto, to je nějaká taky pizza, ale takhle na kostičky, tak když si děláte tu domácí na plechu. Detroit style pizza. Jo, aha, detroitský styl pizzy. Takže tak se tomu říká, ne pizza z listového těsta na plecháči. A líbí se mi, že to je plastový, že to fakt není jenom papír. Takže to víc vydrží. Prostě úžasné věci. A ani jednu nemám, takže se mi to neopakovalo. Tak doufám, že bude tohle štěstí pokračovat. Ale ty nápoje to jakoby tak nevadí, protože pak se to dá využít na focení, že tam obě panenky mají stejný nápoj. Sáček číslo 1. No co to tady?
To je normální hot dog nebo nějaký párek. Ale to spíš vypadá, že to je párek v listovém těstě. Ale podívejte ten obal, jak je to úplně zmuchlený, jako kdyby to byl fakt alobal. Tak to čumem. Jen moje panenky si budou hrát, že všechno je vegan verze, neboť já jsem vegana. Ale ono to je z plastu, ono to není z masa, takže... Jdeme na další sáček. A hele, a už tady máme něco, co se nám opakuje. Máme tady tyhle ty šneky s bílou polevou. Který jsou sice hezký, ale vše máme. A teď to tam zas nedám. Ale líbí se mi, jak je tam prostě ten papír, že... A pod tím to plastový, že prostě... Vypadá to tak real. Další sáček, tenhle myslím třetí. A v něm máme... Hranolky! Tak ty vypadají luxusně, hele. Úplně jak tam jsou narvaný. Teda... Nevypadá to realistické, já jsem nikdy neviděla, že by takhle bylo plný něco hranolek. Ale vypadá tak z reklamy. Čtvrtý sáček a už se nám to tady opakuje. Máme tady zase to pití, co se mi líbilo míň než tamto bubble tea. Já jsem jako říkala, že by mi nevadilo, kdybych to pití měla dvakrát, ale já myslela tohle bubble teačko, to je tak boží, že klidně by mohlo být. Nebo co to je, kung fu tea. Kung fu teačko. A jsou tam kuličky. Tak. Poslední z druhý koule. A tam máme pořádný nabušený hambáč. Snídaňovej myslím, protože to jsou ty obě ty bulky takhle obrácený. To vždycky Niky si dává v mekáči. Ale tohle je od nějakého jiného fast foodu, od nějakého Jacka. A je tady slanina, vejce. Jinak je to prostě hamburger, takže je snídaňový burger. Já se v tom takhle moc nevyznám v těch fast foodech, jenom prostě popisuju, co mi to připomíná a co jsem kde viděla. Na to, jak nemám ráda rychlý občerstvení a fast foody a nejím to, tak tohle mi strašně bere. A jdeme rozbít poslední koule. A otevří posledních pět sáčků. Tak, sáček číslo jedna. Hlavně máme zase tu detroitskou pizzu, už se to opakuje, další už si nekoupím, už se to moc opakuje. Další sáček. A hele, máme tady penízky. Money, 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 Eurovky dokonce, máme tady eura. A tady máme nějaký zapečený těstoviny se sýrem, taky od Pizza Hutu. Jde to vyndat? Asi ne. Takže takhle těstoviny. Tyhle moje panenky budou tlustý. Když to vysvětluje, proč je teď plno štíhlá Barbie, když je tolik mňamek plastových. To jsou koblížky. Takhle mini koblížky. A je to od stejného krámu, jako tohle je to nějaký Cinnabon. Takže máme šneky a už je tady jako blížky. Ty moje Barbie nebudou vypadat. Máme tady předposlední sáček. A v něm máme tady nějaký asijský nápoj takhle s drakem. S brčkem a víčkem. A já už jsem zvědavá, co je v posledním sáčku. A snad tam není nic, co už mám, ale jdem se kouknout. Tam jsou normálně takhle pyrohy. I s omáčkou. A hele, i to sklo, tam je prostě takhle nakreslený drak, to je tak detailní, pane bože. Miluju, to je úžasný, hej, to je skvělý. Takže se nám opakovalo jenom tohleto. A z minulejška z tohleto, takže tři věci se nám opakovaly dohromady. Ale jinak naprosto dokonalý. Ještě vám to všechno detailně ukážu. A rozloučím se s váma. Tak se mějte krásně, suchozemci. Jestli půjdete do actionu, tak růžovou tam nechte mě. Teda minimálně v krajích, kde se já pohybuju, nechte růžovou. Ale jinak je ta růžová fakt top, tyhle jsou dokonalý.
Tak se mějte krásně a zase někdy, vaše Jenny. Ahoj.